Ryšenský hřbitov na konci ulice Šimáčkova byl budován od roku 1948 a i když ani po 10 letech nebyla jeho dostavba dokončena, začalo se zde od srpna 1958 pohřbívat. Jeho kapacita odpovídala potřebám občanům Staré Líšně. S vybudováním líšenského sídliště a přístavbou nových domů ve staré zástavbě není divu, že líšenský hřbitov po více jak půl století své činnosti dosáhl maxima. V loňském roce magistrát města Brna schválil takzvaně technicko-ekonomický záměr rozšíření líšenského stávajícího hřbitova. Rozšíření bude v rozsahu asi 11 000 metrů čtverečních a dále tam bude přičleněno i parkoviště v rozloze asi 2000 metrů čtverečních, který pojme asi 90 aut. Navýšením hřbitova asi o 1060 hrobových klasických míst. Dále se tam počítá i s navýšením pro urnové hroby asi v rozsahu 1050 míst a bude tam i možnost na využití schránek pro úschovnu uren. Počítá se asi s 500 urnama. Dále pochopitelně bude i rekonstrukce sociálního zařízení, to znamená, budou tam nové záchody, nové umývárny, prostě v tendenci k dnešních hygienických norem. Tohle nejnovějším projektu bohužel rozptylová loučka není, ale je tam 1000 metrů rezervní plochy a časem se ukáže, jestli nám budou místa na pohřbívání stačit, nebo tady tuto rezervní plochu můžeme pak použít právě na tu rozptylovou loučku. Takže teprve budoucnost nám ukáže. S technickým rozšíření můžeme počítat až v roce 2011, protože v letošním roce nebylo v rozpočtu města Brna nalezeny finance pro tento projekt.